Tady jsme navštívili park. Tady hezky leží. Ten je milej. Having bloody diarrhea with the blood from the face. Dobře. Yeah, because we put them on a like really strong antibiotic, but it didn't work. So we On ví, že to bylo na zemi, tak už tam... and we found out that. Jo. We can also give the small one if you want. Jo. Tom přežvíkuje, ten má svačinku, jako si dává pohodičkovou. A už je tady. Zdravíčko. Přišel si pro podrbání. Nazdárek, hodnej. Com'è che l'hanno trovata? Il suo branco praticamente è rimasta sola perché è scappato. Sono scappati. Perché? Perché si sono spaventati, credevano che ci fossero lupi. In Germany. So now I'm going to Malta. Now I was in the aquarium and now I'm going to Malta. In 3 days I'm going to Malta. Jo, tak co, Ali, jak je to těžký? Hej, jako hafo, to je těžký a to je jenom jeden. Když jste typla, tak 5 kilo, ne? Aspoň, možná. To nevím, to dost. Ok, to takhle zkusím. Tyjo, no. Taky to nedokážu odhadnout, ale myslím si, že do 5 kg to daleko nemá. Tady jsou pak další. Každý je trošičku jinak tvarovaný. Ty jsou takhle spíš do placata. Pěkný. A tady je ještě kůže, kterou sloupávají. Je to teda bezbolestný prej, tam nejsou žádný nervy. Tady to, takhle to visí, no. Takhle se sloupává to paroží.